Ahoj, vítejte v páté etapě závodu Africa Race. Probudili jsme se do velmi chladného a mlhavého rána. Za chvilku by měli první motorkáři vystartovat do své etapy, ale ředitelství závodu se právě teď rozhoduje, zdali start o nějaký čas neodloží. Důvodem jsou špatné klimatické podmínky pro provoz vrtulníků. Je o hodinu později a mlha se rozplynula. Motorkáři startují. Zatímco jsou závodníci v etapě, my absolvujeme 780 km přejezd do bivaku u města Dakhla. Cestou přes západní Saharu potkáváme cyklistu. Je to Švéd cestující do Jihoafrické republiky. Více informací se dovíte v našich zápiscích nebo na stránkách www.tomáštemeček.cz. Jste na konci páté etapy. Jak jste dojeli? Já myslím, že dobře jsme dojeli. Etapa byla rychlá. Auto je blázen. Neustále jsme nám pípal omezovač rychlostí. Nedostali jsme defekt, měli jsme v pohodě. Nebloudili jsme. Předjeli jsme stany. A ještě pár nějakých gaříků. Užili jsme do cíle. Nebyla nejtěžší, ale jednoduchá. Byly místa, které nebyly dost složitý. A my jsme pak poznali, že už jsme ty místa jednou jeli, nevím, jestli to bylo při Dakaru nebo při nejsoutěží. A poznali jsme, že už jsme takovým tom jižním místě tam byli, tak jsme to snad i trošku intuitivně tam projeli, bez nejmenších problémů. Zítra je odpočinkový den, nezávodí se. Co budete dělat? Uděláme údržbu. Uděláme údržbu, tlumiče, oleje, filtry. Máme to naplánované, samozřejmě každým volným den se to dělá. Kluci mechaniční se nezastaví. A připravíme Tatru na další polovinu závodu. Dnešní etapu na motocykle vyhrál Francouz Robin. V automobilech opět zvítězil Jean-Louis Schlesser. A v kamionech dnešní etapu zvítězila Elizabeth Jacinto. V celkovém pořadí se na prvních místech nic nezměnilo. V motocyklech vede Pisano, v automobilech Schlesser a v kamionech Tomáš Tomeček.